co se týkalo té akce halloweenské. Tak to mělo být prostě vlastně vysílání live streamu a poté vlastně hudba, zábava, jako halloweenská v klubu The Night Oil, noční sova naproti, hned naproti stanici Finsbury Parku. Kdo znáte Londýn, tak je tam metro, i vlakové nádraží, to prostě, myslím, že je vlakové, nebo ten Seven Sisters, no teď abych to nespletla, ale jo, myslím, že tam je taky vlaky. Jo, tak naproti hned to je, jo. No jenomže, když jsme vlastně přišli, tak jsme dostali takové letáčky. Dostali jsme takovéhle letáčky, protože ten klub byl zavřený, když jsme tam přišli. A dostali jsme takovéhle letáčky, kde bylo napsáno, nám to přečtu, a s tím, že vlastně ten pán, který nám je dával, tak to řekl, takže kvůli zastrašování fašistických darybáků z Antify, dodám povětšinou, a metropolitní policie z Scotland Yardu, které vedlo k zbabělému chování chudák ten majitele tohodle klubu, tak jsme byli nuceni tu akci přesunout. No, takže akce se přesunula asi no prostě jednu stanici metrem a ještě kousek. A to, bylo to teda jako zábavný, ale co bylo ještě předtím. Takže já jsem tam ještě chvíli čekala, a protože jsem tam čekala vlastně na známou, se kterou jsme měli sraz, tak jsem si řekla, tak ještě počkám na ně, přesuneme se na to nové místo spolu. No a jak jsem tam čekala, tak se tam najednou objevila nějaká banda takových těch klasických cvoků z Antify a nějakých jako prapodivných individuí, kteří byli mimochodem všechny zahalení, což jsem nepochopila, když teda bojujou za pravdu a lásku. A ty začaly zastrašovat tady Williama, to je vlastně ten člověk, který tu akci vlastně pořádal, to jeho GB Resistance. A on je takhle točil, že on je vlastně jakoby dělá i jako YouTube a takhle jako živě je prostě natáčel. Já jsem to teda nejdřív taky začala točit a když vlastně oni si všimli, že jakoby to točím, tak mě potom taky začali zastrašovat, tak tam potom stoupil nějaký naproti mě a tvrdil mi, že mám jít domů, začal mě posílat jako domů a že jsem fašistka. Hi. It's a street, isn't it? So put the fucking phone down. Put the phone off. Don't fucking film me. Fuck off, you little fucking racist. Go and fucking go outside Tommy Robinson and go and fucking pray for him outside. Go on. I am not racist. I don't care. Don't fucking film me. I'm a journalist. I don't give a shit. I'm a journalist from European Union. Good. Fuck you. So fuck your journalism. So and can you just say please? Fuck you. Sorry. And what happened here? I don't give a shit. What happened in here? You should go home. So you are sending me to home? Put it down, you don't want to be on camera. But something happened in this country, on this street, yeah, so... Yeah, racism happened in this country, so why I can film it? A to jsem neřekla ani slova, jenom jsem tam stála, koukala. A začali to takhle říkat všem lidem kolem, takže vlastně oni mají metodu, že zastrašujou a že i když se jenom třeba postavíte a jenom koukáte, tak vám začnou říkat, že jste taky fašisti, aniž by vůbec vlastně věděli, jestli k té akci třeba i patříte nebo ne, protože to začali říkat i jako jiným lidem. Jo. Mimochodem, když se ptáte, co dělali ostatní lidi, tak ono nic moc, jako protože chvíli předtím z té oblasti odjela policie, protože tam řešila nějakou potyčku, byly tam různý podivný individua. No vlastně, jako víte, ještě zrovna to jsou. Tohle to je taky jedna část z Londýna, to Finsbury Park a okolí, kdy vlastně pořád tam něco je a pořád se tam něco děje, nějaká kriminalita. Takže to, že někdo se tam někde začne rvát, bodat, zabíjet, vám vlastně nepřijde moc jako divný, jenom se snažíte u toho nebejt moc poblíž a jakoby zmiznout. Pak přijede policie a ona to nějak vyřeší a pak zase odjede a pak zase se něco stane a přijede. Takže vlastně ty lidi se jenom jako koukali, ale moc nechápali a navíc jako potyčka před nočním klubem nikoho mu nepřišla zvláštní, takže... Asi tak, no. Takže já jsem se natočila záběry, co jsem měla. Na pomoc mi tam přiběhl jeden nějaký chlapík, nebo mladý pán, vlastně taky z, vlastně z té akce, řekla bych od nás, tedy v úvozovkách, jakoby z naší strany barikády, když to takhle musím nazvat, no a já jsem potom se sebrala, natočených materiálů jsem měla dost a mezi tím oni zavolali už policii, takže jsem šla, už mě navíc volala známá, teda, že už je, takže jsem ji šla hledat. No a pak jsme se prostě přesunuli a mezi tím vlastně potom, co jsme zjistili, tak
tak přišel jeden policajt, prosím. Poslali tam teda jen jednoho policajta. Je fakt, že jich bylo ani ne, asi 10 jich bylo, těch nějakých divných fašistů, co tam přišli dělat bordel. A když uviděli toho policistu, tak hned začali zdrhat, jo. Hrdinové. A to ještě tam byla vlastně třeba paní, která křičela na ně, ať teda sundají masky dolů, jo. Prostě takový zvláštní hrdinové, že všichni tam byli bez mask normálně, prostě. A oni měli maskovaný tváře, no. To jsou takový ty zoufalci, kteří nemají žádný životní úděl a jenom buzerovou společnost. Já nevím, jako, já se vůbec nedivím, že utíkali, protože si myslím taky, že by je policie velmi rychle zavřela, jak má každý dost těchto lidí. Takže jsme se přesunuli na další místo. Ta cesta byla teda jakoby dobrodružná, jako nakonec jsme to vzali autobusem, pak jsme ještě šli takovýma podivnýma cestama, takovýma těma, co bývají třeba v docích, jo, takovýma, no prostě úplně nějakého, já nevím, co to bylo, sklad nebo co, kde se to nakonec jako urychleně konalo, kde teda někdo známý tam měl prostě nějaký takový prostor, kde se to urychleně jako uspořádalo a bylo to náhradní, takže jsme tam prostory, takže to bylo samozřejmě, když sedíte v nějaký garáži. Ale bylo to teda, byl to takový správně halloweenský, takže to bylo docela dobrý, musím říct, to bylo vtipný. No a takže vlastně nakonec to mělo takovou jako halloweenskou tajnou atmosféru díky těm psychopatům z Antify a těm fašistům, co tvrdí o všech ostatních, že jsou až fašisti. To jsou takový ty psychopati. No a teďko to bylo, ale bylo, kdybyste viděli, jak, jako, jak oni zdrhali před tou policií. A když jsme už přišli, tak jsme tam viděli, že už tam byla stála policie, kterou ale organizátoři zavolali na ochranu. A je fakt, že oni tam sice taky nalezli, ale pak zase vymajzli a dovnitř se, myslím, nedostali a policie to tam teda hlídala, musím říct, ku podivu. A tyhle ty psychopati fašistický tam vlastně pak nějak, už jsem je tam vlastně neviděla a musím říct, že opravdu to mě překvapilo, že policie skutečně jako zareagovala v tomhle dobře. Takže a další věc, kterou jsem chtěla říct, takže to bylo hrozně fajn akce, bylo to teda streamování, pak zábava, hudba. A co chci ještě zdůraznit, když se podíváte, tak tam hodně, nebylo tam zdaleka jenom jakoby bílí Angličané, nebo běloši, jak se říká, že to je ultrapravicový všechno běloši, ale byly tam vlastně, byla tam řada prostě lidí s asijskýma kořenama, jako já nevím, že to byl někdo z Číny, z Koreje, z Jižní, nebo já nevím, nebo Japonska, nevím, nedokážu ale říct, že nejdete neptat se těch lidí, ale potom řada prostě jakoby Angličanů, já nevím, který už ale jako podle toho, jak mluví, tak už jsou jako asimilovaný dlouho, jako jo, Británii, nebo prostě jsou to děti migrantů, já nevím, jestli z Karibiku, nebo prostě z různých, jakoby, z Afriky, ale i ty tam byly, takže naopak byly velmi milí, spoluorganizovali to, a takže byli tam i jako dobrovolníci, řada z nich, takže to vůbec, jako říkat o téhle akci, že je třeba, je fakt, že nikdo neřekl, že to je rasistický. Tenhle pojem už jakoby vlastně neříkají, oni už nadávají jenom do fašistů, protože vlastně tím, jak je tam už i, jak ta společnost se, ta britská společnost se opravdu dělí, ale už, a není to rozhodně jenom jako na bílý a to, takže už ty ultrapravičáci jsou i, prosím vás, už jsou nazývaní i černoši, který prostě se neklaní Antifie pomalu, když to, a liberálům, když to tak řeknu. Což je bizár. Tak. Pak, co tam bylo zajímavého dalšího, no prostě pár nějakých drobností, já se ještě asi jakoby vybavím, ale tohle bych asi řekla, že bylo nejzajímavější na tom, takže mě třeba nevadilo, že jsem se přesouvala. Jo. Je fakt, že tam pak bylo méně lidí, než asi mělo, protože některý lidi to fakt odradilo, ale já tím ještě, že byl Halloween, tak já jsem to brala jako dobrodružství. Já jsem byla připravena na dobrodružství, protože Halloween je Halloween. Tak. A dej sem koledu, nebo ti něco provedu ve stylu Antify a takzvaných jako antifašistů samozvaných, který pak rychle utíkali před policií, tak to bylo taky dost dobrý jako vidět. Takže musím říct, že tady v tomhle případě třeba mi přijde, že policie zareagovala dobře. Tady musím jí pochválit. Tak, co dál? Jo, jak třeba říká, jak třeba ten systém funguje, tak jako, že se opravdu o britském systému říká, že používá dvojí metr, že je dvojí justice pro pravičáky a levičáky, že pro levičáky je výhodnější, pro pravičáky je tvrdší. Tak, když udělají třeba tu stejnou věc, jo, třeba stejný výtržnictví. Tak, no takže to byl můj Halloween, no a druhý den jsem byla, to bylo prosím vás taky vtipný.
V pátek jsem byla předtím, a to bylo tak, že na té akci předem ve čtvrtek řekla nějaká paní, pojďte, druhý den je před ambasádou ve 12 hodin, před německou ambasádou je demonstrace. A musím říct, že asi normálně bych na to fakt nešla, ale mě hrozně zaujalo to, že před německou ambasádou, a všechny to překvapilo, protože víte, normálně se protestuje většinou, že lidi z nějaké dané země jdou protestovat před ambasádu své země s tím, že nesouhlasí s tím, co se děje v té jejich zemi. A využívají toho, že v Londýně jsou všechna možná média světa, přenáší to a je tady na to upřena větší pozornost a máte trochu větší takový mezinárodní tlak na vaší vládu, vaší země. A dělá se to většinou proti těmhle jakoby zemím, kde se bere, že jsou porušovány lidské práva a svobody. Proti zemím západním se to prakticky nedělá, jako západní Evropy, protože není moc jakoby důvod, nebo do nedávna nebyl. A jediný, kdy jsem byla tak třeba před australskou ambasádou Australian House a tak se demonstrovalo, ale to kvůli tomu vlastně, že měli connection k Assangeovi, takže tam spíš v tomhle smyslu. No a před německým, tak si řeknete, no teď tam se nic neděje, no ale asi evidentně ano, takže tady byla demonstrace právě proti tomu, že v Německu vlastně si můžete měnit ID, což je jako občanka, občance, neboli v dokladech, že si můžete měnit pohlaví každý rok. Což je teda fakt, že mě přišlo vždycky divný, protože podle mě trans lidem stačí, když změní pohlaví jako jednou, pak už ho přece nechtějí měnit, ne? Maximálně, když se rozhodnou vzít si to zpátky, což teďko mimochodem na Svědomí národa na mě vykoupil hned velmi zajímavý rozhovor, teď se omlouvám, si pamatuju jenom Daniel Black, myslím, že se ten pán jmenuje, s velmi negativní zkušeností právě jako z transformace vlastně pohlaví, kde měl vlastně negativní zkušenost. Takže kde si vlastně se naopak potom nechal vrátit svoje pohlaví zpátky, na to se podívejte, to je velmi zajímavý rozhovor. Úplně shodou okolností to na mě vykouklo. Takže možná jakoby dvakrát, no, může člověk změnit takhle, ale víckrát, nechápu proč každý rok. Nerozumím tomu vlastně nějak, jako jo. Taky jsem to nepochopila. Takže samozřejmě to byla velká demonstrace, nebo velká, tak jako na Němce asi velká. No ale co bylo zajímavé, to bylo trošku vtipný. Já jsem pak dělala rozhovory, tak oni mi říkali vlastně, že jako proč protestujou, proti čemu to je, a že i jas vlastně mají podporu i Rowlingový, která vlastně také nechce. Tam je to zase o tom. Já vám tam dám, když tak možná nějaké rozhovory asi přeložím, ať to máte prostě celé, ať vám to nepřekládám takhle. Jenom, ať to máte prostě přesně, jak to říkají, to je nejlepší. No a mě na tom zaujalo nejvíc to, že já jsem chtěla mluvit jako s Němkama. Tak jsem pořád chodila, dělala jsem rozhovory a jsem si říkala, mě žádná Němka, tak když je to před německou ambasádu, já jsem nemohla najít žádnou Němku, to mě teda překvapilo. A pak jsem zjistila, že to organizovali Angličanky, byly tam Angličanky a měli tam snad jednu jedinou Němku, kterou jsem pak ještě nemohla najít. Jo. Takže pak jsem takhle chodila a všichni mi pomáhali takhle a říkali, je to nějaká Němka, je to nějaká Němka. Hello, can I ask you, are you from Germany or do you speak German? Yeah. And is there someone who is just, I would like to ask the interview someone from Germany. I saw Bettina, but is there anyone that... Oh, never mind. So just you could shout very loud. Anybody here? Yeah, yeah, but it's just kind of. But never mind. I think I did see someone, but she may have gone now. Oh, yeah. Okay, never mind. Any German? Takže to bylo prosím vás taky jako dost vtipný. Takže nemůžu vlastně říct, že Němci protestovali před německou ambasádou, ale anglické ženy protestovaly před německou ambasádou proti tomu a říkali, že protestují ve prospěch svých sester německých, že oni utváří takové nějaké sesterské hnutí celosvětové, chtějí utvořit vlastně naproti tomuhle, takže to možná bude do vzkaz pro Aliance pro rodinu a tak do Česka, tam se taky můžou takhle se sestrama spojit. Já mám kontakt, mi sestry dali, tak vám můžu předat. Tak. Tak to je asi všechno, tak to bylo docela taky zajímavé. Byly tam samozřejmě nějaký lidé i z té demonstrace předtím, povětšinou tam byly demonstrovat ženy. Takže asi tak bych řekla, to byl můj týden teda. Takže já jsem se do tohohle týdne dala, vlastně nacpala všechno možné, co jenom šlo, abych vlastně nějakým způsobem vlastně dohnala trošku tyhle věci, které jsem nestíhala předtím řešit. No. Tak pokud máte nějaké dotazy,
tak mi je pište, prosím vás, pod video. A já příští stream je budu odpovídat. A no, a ještě vám vlastně řeknu, případně, kde bych něco zapomněla. Tak. Takže omlouvám se, dneska to bude trošku kratší, ale jakoby není to aspoň ta hodina, ale tak snad aspoň je tak. Nám to trošku pomůže osvětlit. Tak jak říkám, dejte mi otázky, pište mi je pod videem a budu ještě detailně odpovídat zítra, jo? Teda příští týden. Tak. Tak jo, hezký den a mějte se moc pěkně a držím vám palce a no a ještě to do detailu probereme příští týden, až se to trošku rozleží. Případně mě sledujte pro aktualitky. Tak jo, mějte se hezký den vám přeji Janina z Londýna.